Dobrý den, pane Babiši, tady Lukáš z Bučovic. Chtěl bych se ptat na pár otázek. První otázka je, chtěl bych se ptat, proč v Polsku je levnější jídlo, levnější benzín a u nás v Česku se vlastně všechno zdražuje. Proč jste neudělá tady to snížení DPH i pro nás, jako pro Česko? Jo? A další věc bych se chtěl zeptat, někdy v prosincu se říkalo, že půjde benzín dolů, že to hodně poklesne, jelikož já jezdím tady dennodenně vlastně autem, najezdím x stovek kilometrů a chtěl bych se právě zeptat, o jakou cenu tam vlastně mělo jít o nějaký o nějakých pár korun dolů, ale zaznamenal jsem, že šlo jenom o korunu a teď to zase zpátky zdražuje, jo, jde všechno nahoru, proč my nemáme to snížení daní jak v Polsku, proč se za tady tohle nedokážeme my jako prosadit, ať máme taky levnější jídlo. Děkuji za odpověď, mějte se krásně, nashledanou. Tak já vás zdravím, Lukáši, no právě dnes byla v poslanecké sněmovně mimořádná schůze k cenám energii, kterou iniciovalo hnutí ANO a kde jsme se snažili přesvědčit stávající vládu, aby odpustila lidem DPH na energie, tak jak jsme to my udělali v listopadu a v prosinci minulého roku, tudíž jste neplatili 21% DPH, ale nulu a na základě toho v listopadu a v prosinci byla mínusová inflace na elektrickou energii, na plyn a na teplo. A bohužel ta nová vláda, my stále říkáme, udělejte stejné rozhodnutí, tak to nechce udělat a proto v lednu stoupla meziměsíčně cena elektřiny o 38,6%, a kdyby vlastně odpustili těch 21%, tak samozřejmě by to bylo podstatně méně. A zemní plyn o 31,3%. A my říkáme, udělejte to na 6 měsíců. Protože podle nové makropredikce stát zinkasuje o 62 miliard navíc. Hlavně proto, že bude mít větší příjmy z odvodu z mest, protože mzdy šly nahoru. No a samozřejmě DPH, to vy všichni zaplatíte a my říkáme, ty 62 miliard dejte do šuplíku a z toho zaplatíme tu zákon o valorizaci důchodu. Důchodci by měli dostat víc než 1000 korun valorizaci, to je asi 21 miliard. Vraťte jim tu slevu na jízdné, co jste jim vzali, vraťte jim ten návrh MES, co my jsme navrhovali a odpustíte lidem DPH. No tak oni to nechtějí udělat, bohužel teda nechápu to, protože v Evropě to dělají všichni. Když se podíváte, Polsko znížilo DPH na pohonné hmoty 23 na 8%. Proč to teda nemůžou udělat? Na potraviny na nulu, plyn nula, elektřina 5%. Belgie zníží DPH na elektřinu 21 na 6%. Španělsko taky snižuje a Bulharsko, a Rakousko, a Francie a Nizozemí. Takže všichni snižujou, no ale pan Stanjura říká, že mají omezené možnosti bojovat s inflací. Samozřejmě, oni inflaci nemůžou ovlivnit. Můžou ovlivnit to, že pomůžou lidem a to nechtějí. Jsme chtěli pomoci, že stát zaplatí i ten poplatek za obnovitelné zdroje a za to dostaneme peníze z modernizačního fondu. V rámci toho Green Dealu, který já jsem vyjednal a který je pro nás výhodný, že nemáme závazek na ty emise a že dostaneme stovky miliard peněz, které jsme mohli dát lidem jako kompenzaci za ten solární tunel, který jsme tady od těch tradičních stran zdědili. Takže bohužel nemůžu sloužit, my se to snažíme stále přesvědčovat, ale oni a priori to, co my jsme dělali, nechtějí dělat, i když to dělají všichni. My jsme byli první v Evropě, následovali Poláci, Belgii a tak dále, Chorvati teď. Takže zkuste napsat ty nový vládě, no. Ale my samozřejmě budeme pokračovat v těch apelech na vládu, aby lidem trošku pomohli. To, co oni navrhujou, vyplňovat 11 stran formuláře a ty směšné peníze, které lidi dostanou v rámci hmotné nouze pro 21 tisíc zatím, tak to skutečně není žádná zásadní pomoc, kterou by lidi teď potřebovali. Tak se mějte fajn a nashledanou.